Dobrý den, vážení diváci Aerowebu, vítám vás u dalšího dílu z naší série Očima pilotů. V dnešním díle nahlédneme do zákulisí soukromé letecké dopravy a vydáme se z Lince na Malorku. Konkrétně poletíme letounem Embraer Phenom 300, registrace Oscar Kilo Papa Hotel Mike, společnosti Atmospherica Aviation. A se mnou už je zde kapitán dnešního letu Martin Zolman. Martine, ahoj. Ahoj. Mohl by si nám ve stručnosti představit tento letoun? Tak jedná se o letoun brazilského výrobce Embraer Phenom 300. Tento konkrétní kus je starý 4 roky. Od začátku je provozován naší letecké společnosti. Dokáže pojmout až 8 cestujících. Dolet se pohybuje okolo 3700 km, cestovní rychlostí 850 km v hodině. Je vybaven 2 proudovými motory Pratt & Whitney 535E. Na dnešním letu na Malorku bude 3členná posádka. S tebou v kokpitu bude ještě první důstojník Jiří Malý a stevardka Kristýna Zolman. V rámci těch příprav zeptám se, co už máte jako posádka za sebou. S kolegou Jiřím Malým jsme si provedli briefing před dnešním letem z Lince na Malorku. Zkontrolovali jsme si počasí na destinaci i na letiště vzletu, počasí po trati. Zkontrolovali jsme si letištní zprávy NOTAM o funkčnosti jednotlivých zařízení a provedli jsme natankování letounu, kontrolu olejů a s kolegyní jsme převzali catering a teď budeme pokračovat v předleté kontrole samotného letounu. Stall. Tak jo, flight controls check, levá nahoru, pravá, nahoře a pedály. Linz Tower, Oscar Kilo Papa Hotel Mike, request taxi. Oscar Hotel Mike, taxi to holding point runway 26 via Foxtrot QNH 1025. Taxi to holding point Foxtrot runway 26 QNH 1025, Oscar Kilo Papa Hotel Mike. Right side clear. Left side clear. Brakes check. Brakes checked. Brakes check my side. Tak jo, doleva Foxtrot. Right side clear. Oscar Hotel Mike, wind 100 degrees, 3 knots, runway 26, cleared for takeoff. Runway 26 clear for takeoff, Oscar Kilo Papa Hotel Mike. Now proceed before takeoff procedures or before takeoff checklist. Before takeoff checklist, takeoff configuration checked. Windshield 1 and 2 switches on. TCAS, audio, ICAS checked. Before takeoff checklist completed. Okay. Runway heading 263. Runway 263 checked. Are you ready? And I'm ready. Takeoff time. Power set. Speed alive. Checked. I checked. V1, rotate. V2. Positive rate, yep.
900, flap 0. ION pre-flight level change for 90. Oscar Hotel Mike, contact radar 129.625, Servus. 129.625, Oscar Kilo Papa Hotel Mike, Servus. Radar Oscar Kilo Papa Hotel Mike, good morning, passing 2900, Lizzy 1 Whiskey. Oscar Kilo Papa Hotel Mike, good morning, identified, climb flight level 160, direct Denza. Climbing flight level 160, direct to Denza, Oscar Kilo Papa Hotel Mike. Tak vítejte u nás v kokpitu DFN 300. Co se týče vybavení letounu jako takového, když to vezmu tady odsud zleva, každý pilot má svoji kyslíkovou masku, já ji mám tady u sebe vlevo. Dále to pokračuje elektrickým panelem, kde vlastně můžeme ovládat baterie, generátory, případně připojit APU. Potom tady dále máme ovládání pneumatického systému letadla, potřebný k přetlakováním. Další tady úplně vepředu máme ovládání detekce požárů, slouží pro testování na zemi, jestli nám fungují hlásiče detekce kouře v zavazovém prostoru nebo požáru motoru. Na horní straně kokpitu máme ovládání autopilota, teďka letíme na dně 450 směrem na Malorku, letom řídí autopilot a kolega ho akorát teďka musí doplížet, jestli letíme správným směrem podle letového plánu. Co se týče avioniky, máme tady vybavení Garmin 3000, každý pilot má vlastně svůj primární displej a pak tady máme společný multifunkční displej, na kterém se nám zobrazí motorové hodnoty, otáčky motorů, tlak oleje, teploty olejů, stav paliva, teplota paliva, elektrika, baterka 1, 2, pozice spoilerů, podvozky, systém přetlakování, tady máme indikaci klapek a indikace vyvážení letounu. Avionika je velmi příjemná pro ovládání, máme tady vlastně dvě tzv. GTCčka, na jiných letounech se tomu říká standardní FMSka. Je to dotykový displej, funguje to skoro úplně stejně jako iPad nebo nějaký mobilní telefon. Skrze to ovládáme vlastně rádia, navigační vybavení, zadáváme tam letový plán a vlastně kompletní výkonnost letounu. Přes GTC se ovládá i radar. Potom tady můžeme mít, když si tu ukážu tu obrazovku, si můžeme ještě rozpůlit. To takhle provedu. Jo, takže máme tady synoptické mapičky. Tady u kolegy můžu teďka kouknout se na systémy letounů. Tady je zobrazení letounu jako takového, vidíme stav hydrauliky, stav kyslíku. Pak tady potom máme systémy přetlakování a teploty v kabině, elektrickou část, palivo. Aktuálně máme na palubě 875 kg paliva, spotřebovali jsme 713. Runway 24 left, clear to land to Oscar Kilo Papa Hotel Mike. Okay, explicit development speed on 30 knots. Exit to limp no. Autopilot. Off, approximations off. Off. And flaps to 3. Wind check,
turbulent. Okay. 400. Approaching my nose. 300. Minimum. Landing. 200. 100. November uniform, Boeing 53 November uniform, Papa Tower, Itero, Papa Franco, continue south, runway 24 left. Preceding traffic is 4 miles ahead, but they are 110 knots slower. Continuamos, reduciendo, verifico 360. Transfers up. November uniform 2,5 millas y todavía 70 nudos por delante. Tenemos la hacienda 45 390 uniform, disculpe. 16. Fraction 14 Foxtrot, continue approach, please minimum time on the runway, the traffic behind you is about 2.5 miles behind and well, try K when we can. Oscar Hotel Mike, 1,000. 121.705, adios. Antoine 705, Oscar Hotel Mike, bye. Fraction 14 Foxtrot, runway 24 left, clear to land, wind Houston 119, via Mike, taxi 1063. Via Mike, the 1063, this is gonna 119, thank you. Ground Oscar Hotel Mike, good day, vacated via Hotel 8. Taxi Papa Hotel Mike, ground move up, continue left, Quebec 10156. 157, Bravo Quebec, follow Hotel Mike. Lima, Quebec, and hold on much Oscar Papa Hotel Mike. Okay, after landing procedures. Eurowings 5 to the hotel, request taxi. Airway 5 to the hotel, can you make it via gate Juliet? Okay, following the sign. Hey, pa. Airway 5 to the hotel, via gate Juliet, taxi holding for runway 24 right. 5 Juliet, hold, taxi holding point 24 right, Eurowings 5 to the hotel. 3262 Delta, standby for northbound 121, decimal 9 at 05. Delta 119 at 5262 Delta. Schneider, Juliet, ready for taxi. Left side clear. Right side clear. Juliet, via gate Juliet, taxi holding for runway 24 right. Schneider, Juliet, via gate, Juliet, exit holding point, runway 24 right. Fraction 819 Bravo, request taxi. Fraction 819 Bravo, via gate Juliet, taxi holding for runway 24 right. Juliet, taxi holding point, runway 24 right, fraction 819 Bravo. Leeway 12 traffic behind, in front of you now, between the 156 7 Bravo. Copy. Airway 5 to the hotel, standby for northbound 121, decimal 9 at 05, goodbye. 121, 9 at 05, goodbye, Eurowings 5 to the hotel. Ground, hello, 514, Foxtrot, approaching Sierra 1, holding show. Fraction 814 Foxtrot, Papa runway winner, continue left, Quebec, stand 156 Bravo, Quebec, follow Marseille. Yes, Quebec, stand 156 Bravo, config with the master, heading on this one. Airway 40 Foxtrot, hotel, standby for northbound 121, decimal 9 at 05, goodbye. 31905, Avenue, the Eurowings for 6 Foxtrot. Brakes set on time 0752. 1 p.m. okay. Shutdown checklist. Shutdown checklist. Parking brake set on. Throttles idle. Engine lead 1 and 2 switches off. Engine 1 and 2 anti switches off. Mixed up switch off. ADS props knob auto. FD status page. Amen. Start stop knob. Stop. Map lights. Oxygen bottle, valve handle, shutdown, checklist complete.
jsme právě přistáli na Malorce, posádku v tuto chvíli čeká let s klientem do Stockholmu, takže my se tady s vámi loučíme, děkujeme vám, že jste se dívali a budeme se těšit zase někdy příště.